Tak jak je to vlastně s tím virem? Co ten virus v tom těle dělá, jak to tělo na něj reaguje? Mm-hmm. Tak virus je vlastně hrozně specifický mikroorganismus. Je maličkej a nese v sobě jenom krátký kód. Můžeme si to opravdu představit jako počítačový virus, který ostatně dostal jméno podle biologického viru. To znamená krátká nějaká informace, dokáže využít složitý systém pro svoje vlastní množení. Takže ten virus se dostane do buňky a potřebuje využít celý její aparát, metabolismus, všechno, aby vůbec se mohl sám množit. Sám to nedokáže. No a když se dostane do té buňky, tak ta buňka chce vlastně potřebuje spáchat sebevraždu dřív, než ten virus se rozmnoží. A o to se ta buňka snaží. Jenže samozřejmě ten virus se jí v tom snaží bránit. A snaží se jim to bránit například tak, že jí zabrání ukazovat, co se v ní děje. Každá buňka v našem těle ukazuje na povrchu, co se v ní děje, jaké proteiny se tam tvoří. A jestli je tam nějaká infekce, tak na svém povrchu ukáže, ano, jsem infikovaná buňka. Ale ten virus jí v tom zabrání a ta buňka se tváří, jako že infikovaná není. Jak se dokážou ty buňky dál bránit, taky je, že začnou vylučovat chemikálie, takzvané cytokiny, a začnou vlastně říkat ostatním buňkám, pozor, je tady virus, chraň se, připrav se. A to ty buňky umí. Ale může se samozřejmě stát, že když se infikuje spoustu buněk najednou a všechny volají o pomoc, oni vlastně přivolávají i imunitní buňky z okolí, tak ta reakce se stane neřízenou. A vlastně to vypadá, že některé ty pneumonie i nebo některé tyhle ty komplikace jsou způsobeny právě touhletou neřízenou reakcí, kdy ten imunitní systém poškodí sám sebe. Takže to může být problém. Ale obecně tyhle ty obrany jsou, ale samozřejmě ten virus bojuje proti nim a evolučně se vyvinul, aby dokázal těm mechanismům, který tělo má, unikat. No a záleží na tom, jak schopen je dobře unikat nebo jak špatně, a podle toho ten virus se v těle chová. Čím to je, že vlastně starší lidé a mladší lidé reagují jinak, že u nich funguje jinak ta obranná schopnost? No, je to vlastně tím, že u starších lidí stárne imunitní systém. Stejně jako všechny části těla, orgány, jak víme, tak ztrácejí svoji funkci, tak stejně taky imunitní systém stárne. A co se děje, vlastně některé populace buněk narůstají a zabírají místo jiným. Takže tam není balanc, který normálně je u mladého člověka. A taky co se děje, že třeba některé viry dokážou ty buňky, které by normálně vyhledaly infikované buňky a zabily je, tak tyhle ty viry dokážou donutit ty buňky, aby se staly takzvaně vyčerpanými a neměly co dělat. No a tyhle ty buňky se u starého člověka namnoží a on potom nemá dostatečnou plasticitu, aby odpovídal na úplně nové infekce. Protože když dostaneme úplně novou infekci, tak nějakou dobu trvá, než ten adaptivní imunitní systém specifický začne přímo proti tomu viru útočit. No a když tu infekci dostaneme znova, tak už máme paměť na to a útočíme dost rychle. No ale na to, aby jsme po té primární infekci vůbec nějakou odpověď vyvinuli, potřebujeme velkou plasticitu toho imunitního systému. Potřebujeme tam buňky, které jsou schopné odpovídat na všemožné mikroorganismy a tak dále. No a vypadá to, že u starých lidí těch buněk je málo. To znamená, že oni nedokážou už na všechno odpovídat, tím pádem je ten jejich imunitní systém slabší. A u dětí, u malých dětí, tam se říká, že oni mají tu imunitu vlastně skvělou, protože jsou mladí, takže mají tu imunitu jakoby rychlou a tak. Je to pravda? Není to pravda? Není to pravda. U malých dětí vlastně ten imunitní systém se vyvíjí a ve spoustech částech je slabší než imunitní systém u dospělých nebo starších lidí. A proč vlastně ten virus skoro neinfikuje nebo tak málo infikuje děti, se neví. Zaplať pánbu. Ale neví se, čím to je. No, takže ten dětský imunitní systém odpovídá trošku jinak, na určitý věci je slabší a čím to je přesně způsobeno, se prostě neví, ale buďme rádi, že tomu tak je. Lidi vykupují paracetamol, v lékárnách už léky, ve kterých je dochází, chovají se podle zpráv, které tvrdí, že ibuprofen je špatně. Jak to tedy vlastně, jaký je rozdíl mezi ibuprofenem, paracetamolem a je to opravdu špatně ten ibuprofen? Světová zdravotnická organizace řekla, že neexistují žádné důkazy pro to, že by ibuprofen jakkoliv zhoršoval tu infekci. A skutečně ty důkazy neexistují. Problém je, že ta informace se šířila po internetu strašně rychle. A potom další problém byl, že ji podpořil vysoký státník, francouzský minister zdravotnictví. A to zase, tyhle ty osoby na tak vysoký pozici si musí dát pozor, co řeknou. No a samozřejmě neexistují žádný důkazy pro to. A ten problém, že lidi vykupují paracetamol, je, že existují lidi, kteří nemůžou brát ibuprofen. Například ty, co berou prášky na ředění krve, mají nějaké kardiovaskulární problémy. To je vždy otázka pro lékaře. Ale lidi vykupují paracetamol, dělají si obrovské zásoby, podle toho jsem slyšel, a to je jako dost nesmysl. A pak ten paracetamol může chybět lidem, kteří potřebují podobný lék a ibuprofen brát nemohou.
A já chápu, že prostě mají strach a že díky tomu se ale takové informace šíří strašně rychle. A opravdu ohleduplnost. No a k tomu se dostáváme i k tomu, že musí být ohleduplný ke všem zdravotníkům. Nesmí se dožadovat testů, nesmí volat sanitku a lhát o svých symptomech jenom, aby se dostali k testu. Je to strašně bezohledný. Ty doktoři, sestřičky prostě jsou na tom strašně. Jako to, jak musí teďka makat, to je. Takže ty lidi tomuhle musí pomoct být ohleduplný a rozumný.